A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterými jsou Lunetic. Tak já bych vás, pánové, ještě s dovolením představil jednotlivě. Můžete pak jemným úkolem naznačit vždycky, že jde o toho jmenovaného. Václav Jelínek. Zde. Aleš Lehký. Davička. A Martin Kocián. Tak pánové, Lunetic zase jede, sice asi v jiném rytmu a tempu, než to bývalo kdysi, ale jede, tak je to úspěch, že jo? Lidi na vás chodějí, faninky jsou asi malinko starší. My taky. Vy taky, takže svůj k svému a já myslím, že tady si část lidí vůbec, zejména těch mladší, neumí představit. Co vás nebuďte, hele, vy to máte možná nalepený. To mám rád, vždycky mají do 4 vlasy a vytahuje se. Stačí jedna chřipka, bude to dole. Ale on si málo kdo z těch mladších umí představit, co to bylo, Lunetic, jak si ve svém rozpuku. Já byl v té době jaksi zralý rocker. Ale sledoval jsem ten fenomén s úplným úžasem, protože tady nebylo nic, co by přitahovalo tolik nezletilých děvčat zejména. No, to bylo v obléhání přece jako všude. Ano. Na koncertech, doma, tam, kde jste hráli, tam, kde jste bydleli. A zdá se, že jste tím prošli tak jako bez úhony. Skoro. Bylo to trochu náročný svýho času, ale... Jo, v jakém smyslu náročný? No všechno to... Nebyly Viagry. Ne, všechno to stihnout, jako. To neříkejte, ono pro chlapa bylo bolestný sledovat ten zájem. A na druhou stranu, když ještě potvrdíte, že byl jaksi využitej, tak je to dvakrát zranivící. Martin řekl už dost, myslím, no. Jo. Vy jste jaksi se snažili toho využít. Ne, tak oni byli, ty dívky, velmi mladý. No dneska byste dostali do životí. Ano, nám bylo 18. Pozor, ještě jste nevyhráli. Stačí se kterákoliv z nich ozve. Po 35 letech, tam se to nepromlčuje. A až sem dorazí mýtů, hele, tak bude Lunetic tu. No ne, ale tak to bylo jako, to byly stanový městečka si stavěli. Ano, u domů spali za domem, maminka vařila čaj. Vaše? Ano, snažila se o ně starat. A vy jste vyšel z baráku a tam stanovali holky. Ano. A když jste vyšli, tak kvičeli. Jo. No. Spíš jako chtěli podpisy, nebo si s námi chtěli fotit a nebylo o čem mluvit ani pořádně. Jako, tak proč? Jako nebyli moc viděli... témata, my jsme se spíš snažili jakoby, co nejrychleji zmizet a nechali jsme tam stanovit městečko na pospas našich maminek, který tam nosili kafe, buchty a hodně krát tam jezdili policajti, že byl někdo v pátrání, třeba v Ostravě. Dívky? Dívky, takže většinou jezdí na Mezák nebo do Mostu, byla to jistota většinou. Jako, že tam, jako, někde budou. Tam jsou, takže byli. Párkrát je odvezli policajti domů, protože byli právě nezletilí třeba. No. To je pozoruhodný. A druhá věc je, že ona v té době nebylo nic takového. A předtím taky dlouho ne. Beatles. Beatles. No, ale tak... No, to je pravda, to, že v Česku měl Lunetic větší úspěch než Beatles, no. Protože Beatles byli problematický v tom, že to byla zahraniční kapela a hned jsme byli pronásledovaní za to, že si necháváme růst ty vlasy. Ale je pravda, že asi před Lunetikem tady takováhle hysterie dívčí jako nebyla. To asi ne, ano. No a to hlavní období trvalo jak dlouho? 98 až 2002. 4. Jo, 3. No a to měl o rok ty delší. Ty, no, to měl kratší o rok. Takhle byste možná nevěděl, že už nehrajete. No, ale... no. Jako... Já jsem ještě jel. Jste takzvaně dojížděl ještě. Jako. Bez nás. No jest. Pak byla přestávka, jak dlouho? Byla přestávka do roku 2008, 5 let. 2008. Plus minus 6. A 2008 jste poprvé udělali takovej
No, bylo 10 let od hitu Máma, tak jsme si řekli... Od hitu Máma? Tak jsme si řekli... To my tu máme, hit Máma. Jo, to je ústřední věc, hit Máma. Tak jsme si řekli, že to oslavíme. Přitom mámy pláčou, protože ano. Tam se ozve Máma a mámy padají k zemi, že jo? To je ten slavný hit Máma. No, přitom ten klip vznikal velmi... Spartňansky. Pozor, ale on je hitový i v jednom. Už tehdy jste byli zaměřený na ty boty. Na ty kecky. Boty to... jsou základ. A to jsou základ, dneska je to už úplnej kůl. Já mám výborný účest tady. Bulhar. Je. Trošku ho moc přeto. Vy jste nějak na vlasy hodně, že jo? No, já. Vypadá jak ze Star Treku trošku ten kapitán. Spock? Spock. No hlavní je, že se poznáte ještě. No, ale ten, klip měl příběh, že vydavatelská firma nám přinesla bílý oblečení, my jsme chtěli mít bílý oblečení. Ano. A oni nám přinesli nemocniční bílý oblečení. Jsi velký. Na tom byla jakoby krev, a jaty na takovýhle různý věci a toníky jako boty a oni, že to rozmažou v tom klipu, že to nebude vidět. To nebude vidět. Tak jsme vzali všechny peníze, které tenkrát jsme měli, těch 500 korun. A jsme na Václavák si koupit tepláky. Václavák si koupit tepláky a bílý trička. A jiný boty nebyly. No ale jste úplně vytuněný vzorně. Ale je zvláštní, že to zafungovalo. A zajímavý, jak děláte takhle, jako byste chtěli dělat, že jste něžný. My jsme to viděli v klipe. My jsme to viděli v Orsemantý. U Backstreet Boys. Backstreet Boys srdce. To se dělalo, no, srdce. No. A takový něžný a máma. To jsem já, když jsem byl malej, to jsem já, hele. No ne, tohle rozbouralo ty hlavy těch matek i dcerek. Taky to rozbouralo jiný hlavy, jako. No. Nebyli všichni úplně nadšený. Ne. Byli některý pobouřený? Muži byli pobouřený. No muži, ale to je z jiného důvodu. Tam je určitá žárlivost, to se nedivte. No to vypadá, že najednou půlka lesa patří jednomu. To jako chlapi dráždí. No ale tak to bylo vlastně, když bylo 10 let výročí tohle hitu, tak to bylo 2008. Mm-hmm. A od 2008 hrajete? Od 2008 hrajeme, vlastně Martin s námi byl nějakých 5 let. Mm-hmm. Teď 5 let nebyl. Půl na půl. A teď zase jsme komplet, máme turné, oslavujeme 20 let. No teď máme. Máte 20 let právě. Mám. Čili dá se říct, že nepřetržitě od kvíročí k výročí. Desetiletky, no, kvartály. Desetiletky. A ty vaše faninky jsou asi trošku starší dneska? No, už jim není 13, už je jim třeba i 30. Prosím vás, takovýhle báby už jsou to. No. Chodí i s rodinami, s dětmi, manželi pustí nebo pohlídá, tak. Jo. A je to skvělý. No a když třeba zkoušíte, tak zkoušíte kde? Zkoušíme, kde zkoušíme? V továrně. Zkoušíme v továrně, mý ženy v Jablonci nad ní jsou. Že žena má továrnu. Mm. No. A to se vám ten lunetik povedl. No. A že žena je továrnice? Já díky vlasům jsem se dobře oženil. Asi. Našel jste si takovou dámu, co je trošku... Ale no, co má továrnu, jestli se můžu zeptat? Neříkejte šampon? Na výrobu skla v Jablonci nad ní jsou. Aha. Bižu. Ale už se to tam nevyrábí. Ne. To je v Číně. Všechno to je v Číně, no. Už tatována dojela, tak tam máme aspoň elektriku a můžeme tam zkoušet. Jo. Ale takže tam zkoušíte? Ano. A tam máte teda hlavní jaksi soustředění? Tam máme kutloch, máme tam živou kapelu, kamarády naše. A žijete pořád na tom severu? Nebo? Jsou taky rozfoukaný, Vašek je v Jablonci, Martin... No moment. Všude? Martin je všude. Já jsem všude a nikde, ale... A s váma jsou pořád problémy, že jo, nějaký? No, tak já nevím, kýsriče... Jak bych to řekl každé kapele, no? Občas jako, že se vždycky rozhádáte nějak, odejdete, pak se zase vrátíte, nebo jak to je? No je to tak jako, že jsem takový bumerang, no. Vyhodí mě dveřma a vrátím se... Bokrem. Komínem. Ale ne, tak byly takové situace, hlavně Aleš, že jo, pracuje v konkurenční televizi, dělá moderátor jako vy. Ano. A byly takové situace, kdy mi to bylo líto, že jsem třeba viděl Aleše v televizi a kluky hráli, tak jsem si říkal, že jsem pěkný vůl, že jsem se tam jakoby o to distancoval a čekal jsem rok, dva, tři, čtyři a pátý rok to vyšlo. Jo, takhle já jsem si čekal, že takhle čekal jsem rok, dva, pak jsem si řekl, no a vy byste čekal pořád, teda. No, tak čekající. Byl jsem v čekárně. Ale teď je to v pohodě. Fungujem, šlape to a jede šlape to. Nebo já nevím, musíte říct vy, jako... Zatím to šlape. A prosím vás, fyzicky, jak jste na tom dobrý? Jakože ten koncert vydržíte a můžete dát druhý den druhý. My máme doping, že jo? Jaký? No, taky jsme vám ho přinesli, abyste to... Jo, je to je pravda. Jo, to je pravda, no. Můžeme dárky už. No, můžete, no, to jste měli začít. Takhle, tak
První dárek jsou lístky na pražský koncert. Je, tak 15. října. Nejsou to Rolling Stones, ale... To je krásný. A jsou čtyři, takže můžete vzít paní a děti. Nebo je můžete prodat za 5 kilo, máte dvojí. Děkuju, na krásný. Lunatic. Lunatic 20 let tour, jo? Je to extra paket, takže máte i autogramiádu v ceně, setkání, podpisovou kartu. Chcem to, abych tam šel brzo ráno teda. No. Tak ve dvě. Je to 18.30, je to i s frontou. Co všechno je to mám frontou, teda? Je tam uvidíte fronta, i zkoušku. Myslím, že tam fronta. Uvidíte i zkoušku. Uvidím i zkoušku, pak mám podpis kartu. Ano. A můžete se s náma zaspívat. Vyfotit. A vyfotit selfiečko. Selfiečko. Může být. A můžete zaspívat. No, a sprcha společná. To ne, ještě to asi jenom pro holky, ne? Takže jo. 15. v pondělí budeme rádi. A tady jsme tak ještě... to děkuju. 15. října, ano. Takovou posilu, jak jste se ptal na to fyzično. Tak se na to. Tak my máme takovýhle posilovač. Aha. To nám to je doporučil tomu... náš basák... Basista. Basista. Tady basa. Máme i vidličku pro vás. Je to kimchi. Jedno z pěti nejzdravějších jídel na světě. Říkal ten, co vám to dával. No. Trošku to smrdí, ale jo. Je to kvašená zelenina, no. Je ale... to Severní Korea na tom postavila svou armádu, no. Ta žádnou nemá. No. Prej, no. My to máme. A má asi 5 vojáků, je to korejský, který chodí pořád okola. Je to korejský. Jídlo. Ale je to korejský? Ano, no, ano. Jo, čili velmi úsporný nějaký, ne? No, zelí, kedlubna, mrkev. Jo, cítíte to dost. Je, no to kvasí, vydrží to... Ale! Je to trošku hardcore, no. A to si zvyknete. My to jíme před koncertem a smrdí trochu šatná. Asi na to nechci zvykat, ale... Já umím jíst krásně. Krásný jídla, tak tohle zdravíčko nepotřebuji. To zasmrádlo. Ale děkuju vám teda. Ale Basák to pozdravuje, cejtí, Radek. Ale, tak to cejtí, pálí to. On říká, že to je dobrý projímadlo. Ne, ale to... To projímadlo, jo. Tak snad vydržíte do konce. Konečně promluvil a takhle. Ještě, že jste přišel, díky. Nebo no. To pročišťuje. A mě to detoxikuje. Detoxikuje, pročišťuje. Alkohol, nikotin. To se nikotin. Říká o všem, co vás úplně no, oddělá. Se říká, že to je detoxikace a pročištění. No, dřív se tomu říkalo jinak teda, ale na mě to teda je hrozně silný. Existují slabší verze, ale my jsme si řekli, že jste frajer. Jo, že jste fraják. Že jste nás pozval, že... A je vidět, že jsem Evropan, jako. Já tyhle korejský kousky nemusím, ale děkuju vám moc krát. Samozřejmě si vážím toho, že jste mi přinesli dárek. Já vám pak za to budu moc dát pití. A ještě se domluvíme na jednu věc. Na konci nám zaspíváte, že jo? Ano, tak to ale až na konci. Lunatic!